Chcete si koupit stavební pozemek od souseda? Koupě stavebního pozemku přímo od souseda může znít jako rychlé a levné řešení, ale skrývá v sobě mnoho rizik, která vás mohou přijít draho. Jaká jsou hlavní rizika? Zejména nedostatečné podklady, dokumentace, bez oficiálních závazných stanovisek nejen od stavebního úřadu, ale také správců sítí. Riskujete obrovské problémy při realizaci stavby. Další velké riziko spočívá v neznalosti aktuálního územního plánu a případných plánovaných změn. Víte co, kde a za jakých podmínek můžete stavět? Bez oficiálních dokumentů vám banky hypotéku nedají, zejména aktuální oficiální závazná informace od místního stavebního úřadu. Ověření dostupnosti vody, kanalizace a elektřiny je klíčové. Má vodovod dostatečnou kapacitu pro připojení? Kanalizace, má obecní čistička dostatečnou kapacitu? Bude mít vaše přípojka na kanalizaci dostatečný spád? Nebudete potřebovat přečerpávat? A zjistili jste si, kde přesně se můžete na tyto sítě připojit? Tady se mohou vaše náklady na výstavbu domu velmi zvýšit. Zjistili jste si, jaké je na pozemku záplavové riziko? Viděli jste záplavovou mapu? I toto může budoucí stavbu či její pojištění velmi zkomplikovat. Proč kupovat pozemek přes realitní kancelář? Odborníci ověří všechny dokumenty a zajistí, že vaše investice bude bezpečná. Nenechte se nachytat nízkou cenou, která často skrývá problémy. Spolehněte se na oficiální stanoviska a odbornou pomoc.